Editování se věnuju už přes 3 roky, prošel jsem editovacím kurzem od Johna Mariánka a v dnešním videu vám řeknu super hodnotné informace, které vás v editování posunou o level výš. Takže let's go! Hudba dokáže dát videu úplně jiný vibe a proto je někdy docela dost důležitá, ale hodně editorů neví, kde ji hledat a proto vám teď dám menší tipy. Pokud jste schopni za to zaplatit nějaké peníze, tak Epidemic Sound je asi nejlepší volba, tam je prostě sound efekty, písničky, všechno, akorát se za to platit. Tohle by vám řekl asi každý. Ale pokud za to nechcete platit, tak vám řeknu, jak to dělám já. Já používám yout.com. Tam si stáhnete všechno z YouTube a je to zadarmo. A já to dělám tak, že třeba když chci nějakou hudbu do pozadí, tak si na YouTube vyhledám chill music a tam si nějaký ty hudby prohlídnu. A když se mi líbí, tak na ní kliknu, tak prostě dám sdílet, skopíruju ten odkaz a přes yout.com si to stáhnu. No a když třeba bych chtěl nějakou drsnou hudbu nebo prostě jakoukoliv hudbu, tak prostě to zadám na YouTube, jak se ta hudba jmenuje. A pak, když se mi bude líbit nějaká ta hudba, tak si ji zase stáhnu přes yout.com. Ale co když třeba neznáte nějakou hudbu nebo tak já to dělám tak, že jdu na ChatGPT, to je umělá inteligence, tu celkem často využívám při editování, aby byste měli taky. Jestli chcete video, kde je nějaký tipy a triky ohledně umělé inteligence v editování, tak mi to napište do komentáře a já to moc rád udělám. No a ale zpátky k tématu. Já to dělám tak, že jdu na umělou inteligenci a tam napíšu třeba, že chci nějakou drsnou hudbu do hudby. A tam napíšu, že chci nějakou drsnou hudbu do videa, aby to video mělo lepší vibe, prostě takový ten drsnej, chápeš? A ona mi tam napíše nějaký ty hudby, tak já půjdu na YouTube, tam si vyhledám ty hudby a ta, která se mi bude nejvíc líbit nebo nejvíc sedět do toho videa, tak si ji stáhnu přes yout.com. V minulém videu, což bylo první díl téhle série, kde vám říkám hodnotné informace o editování, tak jste se mě pak hodně ptali, to je zakázaná věta u youtuberů, že hodně se mě ptáte, ale prostě ptali jste se mě na hudbu v komentářích, tak jsem vám tam odpověděl, ale slíbil jsem, že o tom udělám ještě video. Takže první věc je hudba. Prostě takhle to dělám já a hudba je fakt důležitá. Protože do nějakých videí se třeba nehodí moc hudba, OK, co si budem. Ale někam, kam se hodí, tak prostě ta hudba tomu dá úplně jiný vibe. Jo, třeba v tom prvním díle téhle série, tak prostě tam jsem do toho dal hudbu a prostě najednou to mělo úplně jiný vibe, posunulo to video ještě vejš. Ale pozor, nedávejte tu hudbu tak nahlas, protože furt musíte být slyšet hlavně vy, a ne ta hudba, že jo. Takže tohle bylo ohledně hudby. Kdyby byly ještě jakýkoliv otázky, napište do komentářů, moc rád vám odpovím, protože já rád pomáhám. Takže víte, co máte dělat a tohle bylo moje, co bych doporučil, moje doporučení ohledně hudby. Teď jsem si všiml, že jsem tady měl svůj scénář, tak sorry, že jste si koukal na scénář a ne na můj YouTube kanál, ale můj YouTube kanál je hezčí, ale to je jedno, zpátky k tématu. Teď si v těch videích říkat jenom hodnotné informace, ne informace, které uslyšíte v každém tutoriálu o editování, protože prostě toho už je na YouTube spousty. Jestli vás zajímá cokoliv ohledně editování, napište mi to do komentářů, rád o tom udělám příští video, ale tohle je taky možná poslední díl na nějakou dobu téhle série. Sice byly jenom 2, ale já už pak moc nevím, co mám dávat za hodnotné informace a tak, protože všechny stránky, které jsou nejlepší, tak jsem dal v tom minulém videu, ale pokud by vás zajímal můj kurz o editování a všechno ohledně editování a tak, nějaké hodnotné informace, že bychom s tou udělali takový menší kurz, tak mi napište do komentářů, pište mi cokoliv prostě, ale ještě nekončíme, ještě neodklikávejte. Takže cokoliv prostě pište do komentářů, dejte like, dejte odběr, protože na tomhle kanále bude ještě hodně věcí o editování, protože teď, jak jsem říkal, že tohle je jeden z posledních dílů na nějakou určitou dobu, já budu teď vytvářet například, ještě učím mýho kamaráda editovat. Kamaráda, který nikdy needitoval, nemá s ním žádné zkušenosti, naučím editovat tak, jako já jsem si to učil 3 roky. Takže on 3 roky dá například 12 hodin, že ho to naučím. Z toho budete mít tak nějaký zkušenosti z toho videa, něco si tam naučíte. A pak třeba budu dělat, že video, kde budu reagovat, nebudou to reakce, ale prostě, že ukážu nějaký videa od nějakých třeba známějších youtuberů a ukážu tam, kde jsou třeba nějaký chyby ve střihu, nebo co by tam mohli doplnit, nebo prostě tak, aby to bylo co nejlepší. Takže jestli nechceš, aby ti tohle uteklo, tak mi dej odběr, like
napiš komentář, cokoliv tě zajímá, co by chtěla, abych natočil, nějaká otázka, prostě cokoliv. Budu moc rád za jakoukoliv podporu. Taky pro algoritmus tam napiš, že jo. Vidíme se u dalšího videa, protože já nezastavuju. Čus!